Mám k dispozici objektiv 7 Artisans 50 mm se světelností 1.05, což je brutálně světelný objektiv a má to samozřejmě nějaké své pro a proti. Papírově vám přijde, že 1 pro by bylo, že to vidí dobře ve tmě, ale se světelností 1 přichází i to, že ta hloubka ostrosti, kde je to skutečně ostré, je tak tenká, že je velký problém vůbec zaostřit. Jsem v autě, protože vyjíždím na výlet vyfotit motorkáře. Druhý výlet bude do Sokolova s kanálem Pojedem, kde jim udělám nějaké close-up shots a nějaký jiný beauty shoty ještě s jiným objektivem. Máme se na co těšit. Držte mi palce. Pojedem? Tady vidíte, že budeme fotit celek a připravujeme se na umístění motorky. Ještě. Jsme skoro tam. Stop. Protože jsem si udělal nějaký testíky dopředu, tak jsem věděl, že na otevřenou clonu, na té 1, je to měkký. Začali jsme na cloně 8. Teď na tu párovou fotografii jsem teda udělal menší edit, jen jsem to přibarvil a výsledek je docela hezký. Oni teda nejsou pár, ale v rámci fotografie furt jsem se snažil nacpat do pozadí nějak ten hrad do kompozice, ale možná, že tomu ta fotka trošku utrpěla. Ještě kdyby se soustředil víc na ty lidi a míň na ten hrad v pozadí, že by třeba ty fotky některé byly trošku ještě jako zajímavější. Pak jsem se teda odhodlal a vyfotil fotografii na plnou díru a s trochou doostření, výtažení stínu a výměnou oblohy je z toho super fotka. Tady si právě prohlídnete kraje fotky, kde dobře vidíte, jaký způsob rozostření dělá ten objektiv. Jakože to není úplně čisťonký, ale takový jako roztahaný štětce, nebo jak bych to popsal. Tady vidíte, že už je slona 4 a ten charakter zmizel. Vlastně jsem se trochu zalekl, že to je jako měkký ten obraz, takže tou slonou jsem chtěl donutit ten obraz, aby byl přirozeně ostrý, no ale pak ztratíte ten charakter specifický. No, když byste to zkoumali hodně zblízka, tak uvidíte, že tam je spousta chromatická aberrace. Kolem těch helem třeba je prostě hromada fialových linek. Poslední 2 fotografie a přesouváme se do další sekce. Vítejte, dámy a pánové, jdem si prolíst tady nějaký budovy. Jdu tam. Běž to. Máte tabless filtry? Ne, určitě ne, my jsme trénovaní profesionálové. Jsou to filtry pevných částic. Ty co tam dáme, 32? Tady máš trénovaného profesionála. Jaký tam mám dát? 64. Jo. No počkej za chvíli, vole. No ještě máš to zase vyměníš. Jo, ještě filtr jsem si na to nedal, prdele. Záběr z mojí perspektivy z ramena je z GoPro Hero 13. To, co vidíte vždycky potom jako větší širokáč, tak to je Canon R8 se 14 1.4. Všechno na 57 Artisans jsem natáčel s S-logem. Předpokládám, že lidi, co si pořídíte na objektiv, ničem jiným natáčet nebudou. Hele, tady je nějaká díra. Kapky na karbit. Jsou tady nějaký trubky, ze kterých kape voda. Překvapující. A je jich tady hodně. Taky jsem občas povídal něco na kameru, tak se nezapomeňte podívat na video na kanále Pojedem a dejte jim odběr. S čímž souvisí i založení města Přebus, spíš vesnice, když se na to tak podíváte na mapě. A tady píšou, že byla Jak můžou vědět teda, že Přebus byla založena 1347, když první písně měla zmínka o Přebuzi pochází z roku 1542? Moc hrotí. No, asi jo. Pojďme dovnitř. There's so many people who say that they won't when they will.
use some motivation, but I know how I feel. Pokud jste ještě nikdy předtím neměli manuální sklo, tak připravte se na to, že budete potřebovat externí displej. Ačkoliv peaking na foťáku trochu pomůže, tak rozhodně vám nezaručí 100% přesnost. Až když to vidíte na větším displeji, tak pak vidíte, jak moc vám to vlastně nejde. Ani číst už neumím. Tady čumím tam na Erika a tamhle barák, který... Tady mrkněte na pozadí na ty šutry, jaký to dělá takový točivej bokeh. Klidně si to ještě vraťte a stopněte. Umím si představit, že by na tenhle objektiv natáčel nějakou pohádku, že to má takový jako zasněný pohled. Když je to na tu plnou díru otevřený, má to prostě takový jako opravdu zajímavý look. Občas to dělá ten ghosting, to je i kvůli tomu filtru mimochodem, hodně proti světlu, ale ty chromatické aberace jsou právě kvůli tomu, že to třeba je špatně zaostřený a pak se vám tam objeví tyhle ty jako neduhy. Takže jsme se dostali na hlavní zastávku dne a to byla Rolava. Taky jsem to půjčil Vaškovi do ruky, který má A7 trojku. Jak moc koleček naměla. To největší je ostření, jo? Ano, teďka ostřím. Máš o kolečko víc. A že to mám tu díru. Jo, no, to bude asi ono, protože to je na APS-Cčko, jo. Jo, jsme doma. Musel by si dát kropový režim. Já vás baví fotím, budete v kolečku. To je jak dement, vole. To je vlastně normální. Tak jo, tvář se jako dement, to ti jde. Jo, a je to dobrý, hele, jako na efekt. Takový retro. You know I'm working. Je to hustý, prej. Mega utaku. You know I'm Mix Missy, Erica, Incense and Prince, product, joy, magic and muscle. That McCoy with the hustle. We've been working. Circle smallest pinky rings. My people play position. A jak občas říkávají v youtubeři, co mají svoji limonádu, jestli tohle video bude mít 22 000 lajků, jeden z vás dostane tenhle objektiv. Asi s tím prostě natočíme nějaký videoklip a pak ho prošlu dál. Jo, asi bude na prodej. Leda, že bych se do něj ještě stačil zamilovat, což se zatím nestalo. Nevím, jestli se stane, no. Je to hrozně zajímavý, ale zároveň hrozně specifický. Just pick 'em, try. Sent our secrets to the sky. Sent our secrets to the sky. Last night I went to Jsou tam nějaký dveře. trip through the stars. Sent my secrets to Mars. A Erik se jde to. Then I put it in box. Told my son Ne, jsi tam pěkně. promised you would privacy. We too fly for the function, so we kick it in the cosmos. Plastový láhve tady jsou. Plechovky. Jako ten foťák vidí víc než já teďka. Já to vidím takový černý, foťák vidí barvu. Incense and Prince, product, joy, magic and muscle. That McCoy with the hustle. We've been working. Circle smallest pinky rings. Pokud vás vysloveně živí zajímavý vizuály, zajímavý portréty, tak jo, jen do toho. Zároveň teda musím říct, že existuje spousta skel, který mají jenom o trošičku menší světelnost. Mají autofokus, jo. Takže asi je dobrý si rozmyslet, co vlastně
chcete. Dokonce jsem viděl, snad i Samyang má nějakou řadu, že to je jako videosklo s tím ostřícím kroužkem a zároveň to má autofokus. Takže i tohle už existuje, jo. I heard so work, I bust my legs in the interim, chasing sky, how your vibes, yeah. By all means, tryna flex like Hot 97. Když už půjdete na takovýhle místo, tak prosím vás, nezahazujte odpadky, všecko si po sobě pozbírejte, mít jak taštičku na ty odpadky, aby příště, až někdo přijde, aby se tady nebrodil vašima odpadkama. Hovnama. Morning comes too early, hands already warm. Working for a better day, trying to keep me warm. Co mě teda hodně naštvalo, že na Soňáku Focus Depth Map, taková ta mapa, která vám zamodří nebo zaoranží plochy, které nejsou ostrý, tak vlastně s tímhle objektivem nefunguje. Což je docela podpásovka, já jsem čekal, že s manuálníma objektivami, že to je přesně pro ně, jako jo, tak není, jo, asi tam musí být nějaká komunikace s tím objektivem, aby to fungovalo vůbec, což je podpásovka, že jo, takže zase focus peaking, velký display, prostě, abyste viděli přesně, jako, co tam máte, no. Oh Lord, hear me now. Working better day, keep me warm. Vy, co mě nějakou dobu sledujete, asi jste si všimli, že vždycky tu recenzovanou věc vezmu sebou na nějaký výlet nebo udělám videoklip a ty záznamy pak použiju jako materiály pro tu recenzi. Třeba minulé to bylo Muzeum kutilství s Canon V1 s kompaktem. Bohužel spousta lidí to neviděla, protože nevydržela do té doby. V tomto videu jsem se snažil fakt začít co nejdřív. But I just see the same. Every heart need kindness, every soul need a name. Jestli se někdy rozhodnete jet na takovýhle místo, tak pozor, v Sokolově je to poddolovaný. Můžete se propadnout, jsou tam močály, je to prostě relativně nebezpečný. Takže určitě nikdy nechoďte sami, jo, vždycky v nějaký skupince, nedělejte žádný blbosti zbytečný, jo. V žádném případě tam nechoďte v noci. Jsou tam prostě díry, takový úplně náhodný, z kruže dolů, prostě zakopaný, vůbec jako člověk neví, na co to tam bylo, jo, ale v noci byste ji přehlídli, spadne vám tam na, zlomíte si něco a jste v prdeli. Takové nějaké shrnutí. Objektiv jsem koupil na bazaru, až si s ním pohraju, přestane mě bavit, zase ho na bazaru prodám. Pokud jste z Prahy, chtěli byste se ho půjčit vyzkoušet, nemám s tím problém, domluvíme se. U nových kusů. Podle Bayonetu se cena pohybuje od 7 000 do 10 000 a v této cenové relaci asi neočekávejte žádný dokonalý sklo. Možná, co můžu opravdu doporučit, je na to dát kvalitní ND filtr. Pokud máte nějaké doporučení, podělte se v komentářích. Pokud jste se dostali až sem ve videu, napište mi do komentářů krátký pozdrav, jako byl jsem tady, přijdu zas, polip si prdel Fantomas, a vaší odměnou bude teďka moje hodnocení. Takže já bych řekl, že to je tak 7,5 z 10. Není to úplně jako propadák, není to žádná bomba. Něco vám pomůže, s něčím vám zase trošičku kopne do zadku, takže asi to je zábavný.
R8 od Canonu, co jsem si půjčil, protože mě fakt už dlouho zajímala. Měl jsem R6 půjčenou už předtím Mark II a ta byla skvělá. A říkal jsem si, R8 má stejný senzor, trošku jako placatější tělo, mohlo by to být stejný nebo lepší. A líbilo se mi to, rozhodně jako je lehčí. A kdyby na tom byl ještě menší objektiv a ta 14 je docela lehoučká, tak by to bylo přesně tady na tyhle ty urbexové záležitosti úplně ideální. Děkuji za zhlédnutí a mějte se krásně. You can tell my woman I'm gone, and I ain't coming back.